Takže dobrý večer, dámy a pánové, my vás vítáme na dalším Premium Session s dalším basovým velikánem pocházejících z českých krajin a tím není nikdo menší, než je Richard Schoeffler. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuji. Já na úvod si dovolím prásknout, proč máme drobné zpoždění. Na Richarda teďka v tuhletu chvíli odhadem čeká tak 20 až 50 lidí v divadle, protože přerušil zkoušku rock opery a až skončíme zase zde, tak se tam navrátí, aby tak do půl pátý mohli zkoušet. Říkám to dobře? Jo, úplně, úplně přesně. Tak nám rovnou se práskni, co zkoušíte a udělej reklamu představení. No, teďko momentálně se pracuje na nový opeře. Opera se jmenuje Malý princ. Autor je zase Milan Steigerwald. Steigerwald, Forstová. Milanovi se vrátíme ještě několikrát, myslím, ano, dneska. Ano. To je velká asi persona skrz tvůj hudební život. Ano, Milan vyloženě mě provází celý hudební život a zažili jsme spolu od roku 1990 spoustu legrace z King Size. A ta kapela je kultovní, bohužel teda nefunkční momentálně. Není rozpadlá, ale spí vydatným spánkem teďka. Jo. I když jsou hlasy, aby zase vrátili, tak teď se připravuje takový CDčko pro Paulu Forest, že si to zaslouží už, aby měla taky album. Tak se na tom samozřejmě podílíme všichni, včetně Sinátora, který za těma rock operama taky hodně stojí. Co se týče producentský práce a zvukařský práce. No, takže. A doufám ale, že i furt hraje. Jo, hraje, že jo, Valda Gang a podobně, tam pořád to jede, takže on je v pohodě. A ty jsi... No, pojdej. Já mám hrozně akademickou otázku na začátek, jo. Bude to možná znít trošku jako státnicová otázka. To téma se jmenuje obecný vývoj hry na baskytaru v kontextu hudebního vývoje posledních 20 let. To jsem se lekl úplně. Zní to strašně. Máš 15 minut na vypracování otázky a potom to pustíš. Jo, to je něco jako u matury, že jo? Ano, přesně tak. Ono teďka je maturitní období, tak některý kamarádi z Ježkárny právě přesně. Je to pravda, protože Mezinárodní konzervatoř Praha teďka momentálně, tam probíhají absolutoria, že jo? Probíhají tam, teď nedávno jsem s dvouma maturantkama, s Nikol Čejchanovou a s Kikinou Houserovou, tak jsme řešili maturitní představení, co se hrálo v Koruní, což je divadlo konzervatoře. Tak jsme připravovali asi hodinu a půl. No a do toho jsou ty absolutorské koncerty a to se zase spojilo s koncertama Ježíše. To s tou balážem jsme vlastně připravili se studentama celé to představení, co se týče hereckého a jako hudebního provedení. Nebyl to jenom koncert, ale byl to i herecký. Tady dokonce, že jo, mám tady studenta jednoho, Míru Bartoše, tak ten toho byl taky účastněn, ten zrovna zpíval Ježíše, že jo, Míro, je to tak? Kde je Míra? Zakřič. Zámhle, Míra zpíval Ježíše, ano. Jinak teďka si připomněl moji maturitu, kdy já jsem se snažil strašně se odvrátit od tématu a jenom nahnat čas. Takže zpátky k tomu vývoji té basy. Jo, ano, přesně tam jsem chtěl zabrousit, nicméně jsi mě odhalil, Honzo. Takže jo, otázka zněla akademický vývoj za posledních 20 let. No. Ať už u tebe i celkově, jako já nevím, u tvých hudebních kolegů, nebo jak to vnímáš, prostě baskytaru jako takovou, jestli se třeba za poslední dobu nějak mění její role a tak. Jo, já budu trošku neslušný, protože ten Samberg je tak úžasný tady. Zapomenu otázku, jo, já se k tomu vrátím. Ale prostě tohle to je krásná ženská, kde nevíte, co, kam sáhnout s rukama, že jo, prostě tak tady jsem dostal teď tady od vás takovýhle pěkný kousek do ruky a učaroval mě, takže já jsem vlastně z něj úplně hotovej. To je takový první rande. A tak budu neslušný, že občas ty ruce pustím na ten hmatník. A kdo to budu povídat, jo? Můžu ještě jenom skočit do toho. Ano. Ta basa nám přišla včera, dneska jsme ji poprvé vybalili a dopadlo to přesně jako, když ta ženská přijde do té chlapské společnosti a teďka se říká, tak kluci, kdo? Tak běž, máš první pokus, neuspěl, tak další, tak Richard vypadá, že uspěl. Proč má... No chytl jsem se, no, na udičku. Jo, dobrý, no. Jako my jsme se chytli všichni, ale ty jsi zatím jako nejvytrvalejší, takže... Takže asi to tak má být. Já už bych si radši odnes, jako v nějakým futrálu. No, ale vrátím se k té otázce.
A vrátím se, co se týče, vezmu to na sebe, jo? To je, jak jsem já to vnímal. Jako ten vývoj té baskytary není za posledních 20 let, ale za posledních vlastně už asi 40. Poněvadž slepem se třeba hrálo v 60. letech a vzniklo to z kontrabasu. Že jo? Pak se to přehodilo na baskytaru a začal to v Americe Stanley Clark. K nám se to dostalo do Evropy potom ve velké míře přes Marka Kinga, Level 42, že jo? Tady některé songy zahrajou, ale na šestku. A já vím, že s tím byly problémy, protože samozřejmě ten totalitní režim tady neumožňoval vidět v širších souvislostech všechny ty techniky. A kdo přišel ze slepem a zahrál tohle, tak už byl blázen, že jo, jim si trsátko nebo prstama. A já si pamatuju, jak mě každou chvilku někdo prostě totálně ničil tímhle s tím. A největší vrchol byl, když začínalo Sono, tak tam byl zvukař a my jsme točili s Kingsize naše první album. Jmenovalo se to Happy Sapiens. A já jsem tam samozřejmě měl tohle. No a teď se všechno vyplo a chtěl tu basu. A ten zvukař říká, mě tam furt hraje dupák. Mě tam pořád hraje buben velký. Kde to, odkud to hraje? Já to prostě nevím, kde hraje ten buben. A úplně byl šílený. A já jsem nechápal, jako co myslíš, že já jsem ten buben neslyšel, že jo? Jo? A on pak říká, to je v base, jak se to tam do té basy dostalo. A pak mi to docvaklo, protože jak ta technika nebyla známa, tak ty lidi vlastně vůbec neměli přehled a neměli to v uších naposlouchaný, jak co zní. Protože ono paradoxně, když jsem tenkrát stahoval Level 42, tenhle ten groove. Jo, to je vlastně groove z toho koncertu z Rock Palastu z roku 1988. Já vlastně jsem měl k tomu B444 magneťák, ten měl dvě rychlosti, buď rychlou nebo úplně tou. A nebyly žádný software, žádný videa, takže velký ucho a stahovat. Normálně, klasicky, na koncertu se učí intonace, elementární rytmus a tohle to přesně bylo v praxi. Tak jsem si to stahnul, stahoval jsem to 4 hodiny. Ten průvodní groove, protože jsem vlastně byl úplně, jako nevěděl jsem, jak to dělá. Je to dupák, není to dupák. Do toho, kytara. Já se mluvám, že ti do toho skočím, no, a jenom no. Ten pojem stahovat, jestli bys to ještě mohl nějak teda odposlouchat. Odposlouchat, stahovat. Protože přece jenom jako dneska jako ty konotace jsou trošku jiný. A... No, stahování znamená stáhnout si basový part, nebo jakýkoliv jiný part, si stáhnout z nahrávky, když nemáte noty, nebo žádnou jinou videodokumentaci. Takže to bylo o tom slyšet tu nahrávku, stáhnout si svůj part z toho celkového zvuku. Jo? A tak mi to trvalo dlouho, protože tam do toho byly ještě kytary, že jo? A to byla tam bohatá, krásná harmonie. No ale to, co se stalo, je to, že jsem si zvyk tím uchem, co jak zní. Když jsem přišel na to, že tohle to je jasný a tohle to jsou perkusivní údary, a mají různou dynamiku, tak se mi to otevřelo. Jo. Naštěstí, když jsem se vrátil z vojny, tak se mi dostalo CDčko Level 42 studiová nahrávka World Machine a tam je třeba takové krásné groovy. Vlastně to byla jednoduchá, čitelná basa. A samozřejmě to je trošku jinak, než potom, když člověk tohleto. Já teď zavřu oči, tak nevím, jak se to hraje. Takže to bylo šílený, jo, než člověk do toho se dostal. Ale výsledný efekt byl ten, že jsem se dostal úplně totálně pod jádro, pod tu pokličku a mohl jsem vlastně tomu rozumět. Pak stačilo jenom málo, protože ta sluchová analýza se vybavila úplně v té celé velikosti, že jo. Takže já už jsem pak samozřejmě věděl, že trhaný tóny, jo,
to vše, už je všechno slyšet. Ale ten začátek, když tak zavře oči, do toho ještě jsou perkuse v levačce. To člověk neví, jak to hrá, jak se to hraje, že jo? Když zavřu oči, tak prostě to nepoznám. A ten vývoj byl tak obrovský, vlastně ty basy, že to šlo od groovu až přes improvizace. Vlastně se z té baskytary začal pomalu jistě stávat během těch 40 let solový nástroj. Ono, když to ego člověk neukočíruje a začne vyvádět, tak narazí, protože pořád ta baskytara bude mít funkční, jak bude funkční basa, že bude doprovodná. Jako. Ale jsou tady tací, ať už ve světě nebo i tady u nás pár basistů, co se s tím jako nesmíří, že vlastně ten nástroj používají víceméně jako solovej. Jo? A když jsou úplný idioti, tak dokážou ho využívat na obě strany solově i doprovodně. Jo? Protože ono, totiž když někdo hraje dobře na nástroj, to platí o všech nástrojích, tak to je poznat. Jo? Prázdná struna takhle, prostě zní jako prázdná struna. Když nebudu mít tvoření toho tónu, tak jak má být, tak ta prázdná struna takhle nezazní. Takže ono i, když nehraješ virtuózně, tak stejně se ta kvalita pozná, protože tam je gro, že jo. A za poslední dobu se fakt jako udělali velký obrovský kroky i v těch tapingách. Má obrovský možnosti, ten nástroj. Bohužel na to lidi nejsou zvyklí. A ono to totiž pramení z historie, i z toho kontrabasu. On v té kapele nebyl slyšet, že většinou. Takže když byl někdo slabý muzikant, tak mu řekli, ty budeš hrát na basu. Jenže to je největší omyl, protože baskytara patří mezi jedny z nejtěžších nástrojů. Držet groove, tón, by tam byl tlak, že jo. Aby to opravdu všechno jako zařezávalo s bubeníkem. To není legrace, takže a utáhnout je ty kotevní lana, aby to fakt tlačilo, tak vyžaduje to svoje, no, opravdu. Každý nástroj má svý specifikum, ale ta baskytara je těžká, vůbec i fyzicky. Já když jsem unavený, mě se na tu šestku ani slepem hrát nechce. Jo, opravdu, ta čtyřka proto mě tak učarovala, protože že ona je pohodlná, je to prostě je taping, je všechno krásný prostě nástroj. No. A ty mimochodem zajímavý, ty jsi nám říkal ještě před začátkem, že tě, teda seš primárně známý asi těma tvýma signature modelama, což jsou teda šestistrunný baskytary. Pak tě tady učarovala tady ta čtyřka, ale říkal jsi, že vůbec nehraješ na pětky. Čím to je, že tam máš teda tady ten výpadek jakoby, mezi tou čtyřkou a šestkou? Ono, já pětistrunný basky tady považuji dneska za standardní. A šestka umožňuje harmonické cítění, když je rychlá, tak a člověk cvičí, protože když je to takovýhle masiv obrovský, tak na to fakt člověk musí cvičit a mít volné ruce, ponívač, chytat to C-čko dole, ty tóny a všechno, tak má člověk stuhlý bratsky. Ale když cvičí, tak mu umožní spoustu jako záležitostí extravagantních. A pětka je sice užší, ale pak už mě nebaví, protože nemůže do těch vejšek, nemůžu hrát harmonické věci tak, jak bych chtěl. I když je to taky samozřejmě otázka názoru, poněvadž že obiliší jen hraje virtuózně na čtyřku i akordicky. A teď jsem tady na to hrál taky harmonie a přesto je to slyšet, že jo, ta harmonie nemá, no, není to zahouhlaný ten tón, je to konkrétní. A ta čtyřka tím, jak je tenká, navíc, je drzá. Je rychlá.
vlastně tady momentálně, to se pak možná k tomu dostane, ta Wootnova technika, taky to umožňuje, jo. Akorát člověk musí jemně. Ale právě ono, že ta čtyřka, jak je tenonká a všechno je to tak blízko, tak ty ruce, co jsou roztaženy z té šestky, no tak najednou se na to hraje hodně pohodlně. Jo. A to mě baví. Takže já vidím v těch čtyřkách a šestkách tu možnost té progrese a ty pětky mě nějakým způsobem až tak neberou, protože když chci háčko, no, tak mám na tu šestku. Že jo. Když chci se tady vyřádit na tomhle, no tak si vezmu čtyřku. Protože pětka už má taky nějaké omezení. Není to ta čtyřka. Jo? No a je to prostě, je to drzý, ten tón je progresivní. Já tady cítím, že opravdu ten nástroj, jak dobře rezonuje, tak to tlačí ven. Jako je tam obrovský potenciál v tom. Že jo, level 42 Running My Family, úplně krásně. Jsou takový nádherný, jednoduchý groovy v podstatě. A ten tón, když má progresy, no tak to člověka baví. Není to nuda. Dobrý, no. Takže, nevím, jestli jsem udělal maturitu. Jestli to je dostačující odpověď na 20 let. Tak necháme pak porotu rozhodnout. Porota, jste spokojený s touto odpovědí? Jako je to v pohodě? Nebo ještě doplníte nějakou otázku? Tak pan předseda poroty potom tamhle vzadu. Napíše hodnocení a my ti předáme nebo nepředáme vysvědčení. Dobře. Celý to vnímání té basy, protože když si to člověk uvědomí, tak dneska ten svět je celý na groovech, že jo? Jo? Když to zařezává, pěkně se to začne houpat, tak lidi začnou tancovat. Co jsem se já přesvědčil, málo který zvukař tady u nás zvučí fakt basu tak, aby to tlačilo. Já jsem se o tom bavil se senátorem, protože on žil v tom studiu zběhlej, v těch produkcích. Byl na koncertech Kluci Pisku, Standa Urban je vynikající zvukař. Ale říká mi, tati, já bych tam tu basu ještě šoupnul víc. S výběrem, když jsme hráli s dvojkou. Taky, já říkám zvukařům, kluci, je tam málo toho nástroje. Pak jdete na korny, na samý, prostě ty zahraniční kapely a tam to tlačí úplně neskutečně. Všechny nahrávky, jako hip-hopový, nebo vůbec houseový, ale i rockový, funkový, všechno to tam je na baskytaře. Prostě nelze stavět střechu, když není dobrý základ. Basa, bubny, to nemůže jedno bez druhého existovat. A samozřejmě prodává zpěv, prodává, tak to jsou takový ty demagogické debaty mezi pěvcema a muzikantama. Jako to prostě je úplně mimo. Ale je pravda, že to sdělení je od zpěváků, kteří prodávají, a to je ta střecha. No, ale když nemají základ, tak to prostě nebude fungovat. Že jo? Takže nestýďte se o tu basu říkat. Mimochodem, kdo všechno tady jsou basáci, můžete jenom tak nám, aby jsme viděli ten poměr. Vlastně v podstatě všichni. Všichni. Nestýďte se o ty basy říkat, prostě musíme to ty zvukaře naučit, aby to tam hrnuli trošku. Jo, oni nejsou zvyklí, opravdu, oni se toho bojí. A já si ale na jednu stranu nedivím, protože když je člověk na velkém festivalu, na nějaký stage, open air, tak tam není o co se to odrazí, ten zvuk. Že jo? A když mají dobře vykrytý ty mrtvý plochy, tak i ta basa, které jdou dlouhou sinusovkou, tak se nějak prosadějí. Je pravda, že v některém místě zrovna to se může odečítat nebo něco se tam děje, takže tam ta basa není a jdeš o kousek stranou a je jí tam hodně. Jo. Takže ono, vím, že to není úplně jednoduchý a že oni se toho trošku obávají. Kor v těch uzavřených prostorách. A studio je něco jiného, ale myslím si, že ta baskytara by měla být
opravdu cítit konkrétně. Koru toho slepu, když se hrajou rychlé věci, tak to zaniká. Takže se mi stávalo častokrát po koncertě, hele, ta ruka jela, to byla paráda, ale vůbec nic jsem neslyšel. To fakt potěšilo. No, a to se stávalo často. Je ale pravda, ještě další věc, že dneska jsou dobrý aparáty. Jo, ty LA akustiky, LA, co to říká, že? LA akustik. Ale i jiný dneska jsou, že jo. Tak to jsou už dobrý systémy. Navíc ty softwary dokážou spočítat místnost, akustiku té místnosti, to už za naturálu, co jsem se vrátil z vojny a hrál jsem s nimi jako pevný profesionální kapela, tak byl Ruda Tengler, který měl jako jeden z mála zahraniční aparát, pult, všechno. A ten si našumoval sál. Našuměl to a tak se to vygenerovalo, že jo. A on věděl, že tady jsou mrtví nějaký místa, tady se to bude nabalovat, takový a takový basino. Uměl se s tím pohrát a vždycky to hrálo docela slušně, jo, na ty poměry. Ale dneska ty aparáty fakt jsou vybavený velmi dobře. A pak, když to nehraje, tak už není chyba v tom aparátu, to už za to může člověk, že jo. To jsi zmínil už vlastně jakoby tu praktickou stránku té věci i jakoby muziky obecně, ale ještě když se vrátíme jakoby k začátku té basy, tak kromě Marka Kinga ještě prošla a Vládi Hory, teda k tomu si myslím, že se ještě taky musíme dostat. A který CDčka a který nahrávky a který basáci tě ovlivnili? No, já jsem tenkrát měl opravdu vzor v tom Kingovi, jo, protože jednak jsem byl, ještě jsem měl víc blondětý jako on, že jo, takže to úplně bylo šílený a trošku mi to trvalo, než jsem se oprostil od toho a šel jsem se svou cestou. Nicméně pro mě byl velmi důležitý proto, protože byl mým nepřímým kantorem. Jo? A on byl pro mě nejlepší v té slepové technice, takže všechny ostatní slepoví basáci, který přišli, tak jsem je měl zmáklý, protože ta technika od něho byla tak veliká a ty party, já se k tomu vrátím, jo. Já si pamatuju, že jsem se v naturálu vsadil se zvukařem, protože mi dal do ruky ten Rock Palast a říká mi, tohle to je běloch. A říkám, to je fajn, to mě těší, že to je běloch a ne černoch, že to hraje takhle. A s naturálem, co jsme jezdili šňůry koncertní, tak já jsem to furt poslouchal v autě. Jsme jezdili se zvukařem v jeho autáku a furt na uších a říkal jsem si, tohle musím umět. Já už ten Love Game jsem někde hrál, jo, ale už si to nepamatuju. Já začnu pomaličku. Už tu rychlou část, už tu pomalu si nepamatuju. Nepamatuju si. Jo, to ještě pokračuje. A vlastně šlo o to, že já jsem přišel domů úplně tenkrát a říkám manželce, hele, z toho jsem na sračky. Tohle chci umět. A fakticky jsem hrál 3 roky ten celý koncert. Já jsem si ho stáhnul do tónu, protože zvukař mi říká, to se nenaučíš. A já mu říkám, za 2 měsíce to budu umět. Ego už, jo. No ale uměl. Prázdniny jsem fakticky strávil nad tím, že jsem song po songu stahoval a uměl jsem to do tónu. A hodně mi to dalo. Jenomže ten vliv jeho byl tak silný. Když on hrál. A jo. Jo a tak dál, že ty věci. A já vlastně už jsem se tohle nabažil a už jsem si říkal, tak dobrý, už jako stíhám a můžu nějak hrát. Tak mi začali bavit další basáci a to byl hodně Paty Tucci. Protože Paty Tucci, ten má neuvěřitelný vkus pro kombinaci nebo pro tu komunikaci mezi harmonií a melodikou. Jo, on prostě zahraje, to je dobrý na tu šestku, pak zahraje. On si vlastně umí chodit po těch lidických stupnicích. Že on říká, naučte se poslouchat lidiku všude. A vlastně já když jsem poslouchal jeho improvizace, tak to bylo super krásných jazzových tónů. A pak samozřejmě Jaco Pastorius,
ten taky. Od něj mám na svý desce Teen Town, ale jinak zahrané ještě. Já jsem hrál asi před 5 lety naposledy. Doaranžovaný ještě o další akordy. A samozřejmě byli Šíhen. Jo, ten čas byl jim se známe osobně a teď, když tady byl v Čechách, v Praze, tak ta lekce, co dával, tak ten to dával mě, že byla celá sranda. A úžasný byl, jak mi říká, hraj pomalu, furt pomalu. A nutil mě hrát, protože jsem sami přišel, že jo, a už jsem tam dával ty 3 prsty takhle. A on říká, ne. A nutil mě hrát tohleto. Staccato. A říká, pomalu. Furt pomalu. A já, jasně. A ty to všechno říkám svým žákům, že jo. Nicméně, ten mě hodně, hodně baví, protože dvouprstá technika, kterou jsem já hrál dlouho, mě vlastně nebaví už pak. Neměl jsem tam tu progresi. A já jsem celou dobu přemýšlel, co teda udělat. Protože samozřejmě jsou fantastičtí hráči, co hrajou 2 prstama, jazzy a takže Bona a já někdo všechno, fakt je to super. Ale pak, když jsem viděl toho Billyho, jak se to dává v podstatě, tak mám jeho přímo basu, tu Šíhanovu. A s Michalem Kocábem, když jsme začali hrát pak ten Aftershock, co jsme hráli živě v televizi, tak se mi to hodilo všechno. Pamatuju si za výběru, jsem začal koketovat s 2 technikama. To bylo docela těžký období, protože jste jak když vám sice nechali ruce, ale zbavili vás možnosti, jak s těma rukama zacházet. Jo? Po starou hrát už nejde. Když se člověk totiž jednou rozhodne, že změní techniku, nebo bude se učit něco nového, i to platí i v harmonii, třeba církevní stupnice. Spousta lidí mi říká, jak to mám používat. Naučit se církevní stupnice a tak dále, že jo. Ale neví, co s tím, protože tam jsou souvislosti a s těma souvislostma ještě funguje sluch, zvuková analýza, zpětná vazba. A já vlastně jsem v té době začal koketovat s Wootnem, to je další basista, který mě opravdu bere, že jo. A vlastně ta technika, jo. Je palec dolů nahoru. No a já jsem věděl, že když nezačnu touhletou technikou hrát hned a budu se vracet zpátky k té staré, k tomu, tak se to nikdy nenaučím. Ale to nebyl takový problém, protože i Wooten používá klasický slep, že jo? Když vezmu triolu, klasický slep jenom ze zhora. Takže byla stupnice a tak dále. Jenomže dá to do Wootna, už jsou 2 možnosti. Dolů 2x a nahoru 1. Ale taky to je opačně. A teď, když začnu hrát groove, jenom na jednom tónu, a budu to střídat, tak se bude měnit výraz. A vlastně ty věci začnou jako fungovat. A tenkrát to bylo šílený, protože ve výběru byly těžký party. A já jsem to všechno chtěl hrát těma technikama novejma, že jo. Takže hodiny a hodiny dřiny opravdu. A teď jsem přesně byl v tom váku, když jsem nevěděl, jak tu techniku, jak s ní budu zacházet. Protože už to najednou ta hlava nebrala. Už tam byl širší rozměr. A potřeboval jsem čas, abych si analyzoval, nebo ten mozek dokázal pochopit, co jak budu hrát. A nebyly zkušenosti na to, abych si řekl, tak tohle budu hrát doublem, že jo, a tohle budu hrát klasickým slepem, protože ono se to dá kombinovat úplně v pohodě.
No, a takže já jsem fakt hodiny... Už jsem to dával furt dokola, jak pitomej. No, než jsem to nějak zpracoval, takže trvalo mi to takový 2 roky, možná 3, i ty 3 prsty, protože ruka se stavila úplně do té pozice, jak jsem hrál dřív. Takže to teď je to o tom, že vlastně, když vezmu takhle ty prsty, šíhen umí ohnout všechny najednou, já to neumím. Ale důležitý je, a to je rozdíl, aby vlastně tohleto, tady byl pravý úhel, a tohle je víceméně jenom, jak bych to řekl, ta síla tady nesmí vůbec žádná být, to mám si volný. Takže vlastně jenom tímhletím já hraju. A teď je musím udělat všechny, že jo. A vlastně v podstatě je potřeba, aby ty prsty tady se ohejbaly. Já jsem se tě zrovna chtěl zeptat, jestli bys nám ukázal nějaký tipy, jak právě cvičit a jak trénovat ruce, a vůbec by mě nenapadlo, že vlastně to může být i bez toho nástroje, jako, že vůbec jenom jako to, umět to ohnout. Jako. Já jsem to různě jako si to kombinoval, vždycky s kruci piskami jsme jezdili na koncert, tak já jsem seděl vzadu jako poslední, tam jsem si půjčet knížky, nebo jsem si prostě hrál s prstama. Jo, potřeboval jsem si to a samozřejmě to je ošemetný. No. Jo, a teď ještě ten malíček, ten je teda hnusný. Ale vycházím z těch 3 prstů, i když 4 taky, že jo. Jo, a teď jde o to, teď ještě o jednu věc, že tu triolu, kterou hraju, tak jdu od prvního prstu a musím to tady vědět. Tady musím vědět, že to hraju od prvního prstu. Protože v těch groovech, když začnu přesmykovat, přehazovat struny, tak se to začíná ztrácet. A najednou se z osmin stane triola, protože tam člověk zapomene prst, jo, při tom skluzu a tak dále. Takže opravdu vědomí hraní. Jo. Já, když jsem se to učil, tak zavřený oči a jel jsem prostě. Rozšířený prstoklad v pravý ruce, v levý ruce. A dodržuješ teda furt střídání těch prstů, ano, i při přechodu přes struny? Tam jde o to, že vlastně pořád člověk si musí uvědomit, co je pro ně přirozený. Jo? Když se podrbu na hlavě nebo na noze, tak udělám takhle od 4. Ne takhle. Ale mám 2 žáky, kteří hrajou opačně. Jo? Ale to jsou jenom 2, jinak všichni hrajou takhle. A ještě jen, to znamená, že vždycky se to opakuje 3-2-1, 3-2-1. Jo? A jde o to, že když začnu hrát jiným prstem, od druhého, třeba tu triolu, tak samozřejmě jdu od druhého na první a z prvního jdu na 3. Takže stejně se dostanu do toho kolotoče 3-2-1, 3-2-1, ale akcent je na tom druhém prstu. Takže ty akcenty jsou ta matoucí záležitost. No a pak po 3. A ještě tomu přidám třeba... Jo, to je... To se od toho 3. hraje super, ale od 2. třeba od 1. třeba... To už to je hnus. Jo? A já jsem se tenkrát, a od druhého taky. Včetně ty smyky jdou jinam. Teď jde na 3. No, takže hodiny hraní a pak, když jedu s kluzama ze zora třeba při 8, skluz. A teď se to točí mezi těma prstama. Takže to říká právě Billy, ten apeluje na to, aby vlastně triola je jasný, protože to jde, je to do 3 prstů. Ale co když mám potom začít hrát 8? Tak se začne točit. 1., 3., 2., 1., 3., 2., 1. A tak se to otáčí. Jo? A to uhlídat je jako docela legrace. Takže jde o to, že člověk se nesmí vzdát, protože ty začátky ty vás můžou úplně totálně rozhodit. Protože potřebujete hrát, chcete se posunout dál a samozřejmě bez toho, abyste to okamžitě aplikovali do
do praxe, tak vás to neposune. Takže vlastně, že doma budu zkoušet jen tak tříprstou techniku nebo vůtna a pak budu hrát po staru, to nefunguje. Vůbec ne, no. Teď jsi mi pěkně nahodil. Ono se o tobě říkalo, že když jsi vystudoval Ježkáru, tak potom se zavřel na 2 roky do nějaký garáže a tam se začal ještě jako cvičit, že ti teprve jako došlo něco, tak to je i ten případ, nebo stalo se něco takového, nebo to, to už o tobě chodí takový fámy, vše možný? Já to slyším poprvé, ale jako fámy chodí různý, jo. To už jako jsem si zvyk. Ale musím říct, že já jsem cvičil vždycky. Já jsem třeba v 15 letech už hrál 3-4 hodiny. Maminka teda ta nebyla moc ráda, ta do dneška má problémy, že jsem muzikant. Nicméně... Už co jsi teda měl být mimochodem podle já, rodičů? Něco normálního. Něco normálního. Myslím, že má, naše všechny maminky mají ten problém. Ano, mají. A táta ten hrál... A to jsme ale... necvičili 4 ano. hodiny. Takže ona mi samozřejmě, že jo, chtěla, abych studoval nejlíp, jak to jde, a já byl flink, že jo, takže... Jo, maminka, jsem přišel ze školy, mamka učila 20 kiláků za Ústím, tak jsem to hned využil a hrál jsem, že jo. Ještě na odpoledku, tak to jsem si mnul ruce, protože ta taška letěla do kouta a já jsem třískal do baskytary. A tenkrát byl velkým mým vzorem Milan Broum, hodně, ten mi taky hodně pomohl, takže jsem hrál celou tu sprchu, že jo. Už jsem moc nepamatuju. Prostě hrál jsem 2-3 hodiny, i díl, když to šlo. A potom, když jsem se vrátil z vojny, že na vojně jsem hrál 4 hodiny denně, já jsem byl u posádkové muziky, takže jsem si mohl sáhnout na hraní s dirigentem a vlastně s orchestrem, takže dechy, že jo, a tak dále. To bylo úžasný období, kdy jsem začal vnímat i jiný věci, než jenom baskytaru a celkový aranže zvuk kapely a vůbec, jako ty žesty jsou úžasný. No a já byl dřív bubeník. Takže... smysl pro rytmus a teď jsem to všechno jako začal vstřebávat. No a už na té hojně jsem hrál 4 hodiny minimálně, jenom na baskytaru. Protože my jsme měli 8 hodinový pracovní doby s lampasákama, takže 4 hodiny jsme se věnovali hře v orchestru a 4 hodiny jsem normálně cvičil zavřený. Vždycky chodil kapitán Gregor a potkal mě na hajzlu a nebo mě potkal v umývárce a vždycky se smál. Ale pak jsem se vrátil domů a... Co byl ještě tvůj nástroj, na co jsi v tu dobu hrál? Já jsem hrál na piano, po 2,5 let jsem začal... Myslel jsem jako konkrétně, kde jsi, jaký nástroj sehnal, jako v té době, to asi, nebo jsi neměl Jolanu, nebo jo? Měl jsem Jolanu a tam byla klika, protože když jsem byl malej kluk, tak na té škole, kde učila moje maminka, tak tam byl chlapík, oni potom naši měli jako dohromady chalupu, i přátelé. A ten pán, který se posléze stal jakovým strejdou, takovým nepokrevním, tak on měl dospělou kapelu a měl hlavně dětský orchestr. A na té škole, on byl podporovaný, na té škole měl hudební nástroje, byl to dechový orchestr, jmenoval se Chvojanka. A Jirka Dobrej vlastně vychoval mraky generací a on nás vlastně vedl, že jo. A přišel, v 6 letech jsem začal hrát na bubny, že jsem tam prostě ten orchestr potřeboval bubeníka, tak jsem přišel, jako byla nová generace, začal jsem hrát. A jednoho dne se on přestěhoval do Ústí a začal dělat ředitele v jedné škole. A celá ta kapela se zúžila na 3 lidi. On, já a jeho syn. Jeho syn přesedl z trumpety na bicí. A protože měl nástroje pro ty studenty a mohl jim jít k dispozici, tak jednoho dne přišel... na chalupě, jarní prázdniny, přišel na chalupě za mnou a říká mi, tak Richarde, máš 14 dní na to, aby ses naučil na to ten nástroj. Přitáhl Jolanu, úplně tu z té doby, že jo. Úplně takový ten starý nástroj. No a říká mi, máš na to 14 dní? Jarní prázdniny jsem prostě strávil s nástrojem. A to mě tak bavilo a začal jsem tímhletím. Proč jsi tak smutná? Jo, a to prostě tímhle tím způsobem bavilo mě, jak ta prázdná struna hraje. A to byl Olympik starý, že jo. A já jsem vlastně pochopil, že mi to tak učarovalo, že opravdu jsem se nemusel do toho nutit, že to bylo jako má ten Dennis Chambers, když se ho ptali,
proč to hraje na bubny? A oni na to řeknou, vy jezdíte na kole, já jezdím na bubnech. Tak já jsem fakt hodně hrál. A to se potom roztáhlo, takže jsem třeba cvičil, to je odpověď na tvůj dotaz, i 8 hodin v průměru, takže tam byly třeba i 16. Že jsem byl schopný opravdu v 6 hodin ráno stát a začít cvičit. Děti spaly, že jo? A já na sluchátka jsem prostě mastil basu do noci. Manželka byla tolerantní, nechala mě bejt, protože věděla, že to prostě potřebuju. A navíc s naturálem nás málem zavřeli, že jo? Tak za to, co jsme zpívali, za ten nový koncert, takže já jsem v té době nemohl vůbec koncertovat. Čekaj, to bylo za nějakou konkrétní akci teda? No jasně, my jsme totiž... Jak to už se souvisí se vším, to je sranda. My jsme totiž s naturálem hráli ten hit Já na to mám, že jo? A to vyšlo dolů vodou, ta kapela, když já jsem tam nastoupil. A pamatuju si, že jsme postavili nový program, který byl parádní a byl hodně jako jedovatý, protože v té době kapelník měl problémy se zdravím svého dítěte, narozeného, všude smog, že jo, byly uhelný prázdniny, nevěděl člověk na protější barák a pardon, komouši naštvaný, no a děti krutý s proměnutím, já jsem chodil ze školy a viděl jsem prostě šneky rošlapaný, že jo. A my jsme měli text 10 šneků, 10 masných fleků se tu válí. No a postavili jsme ten program a že bude přehrávka. Tenkrát ještě byly přehrávky a to nebylo až tak od věci, protože dneska každý hraje na pódiu, chce jít profík, ale tenkrát si to lidi museli zasloužit trošku. Takže my měli tu profesionální přehrávku. Trpišovský prostě ředitel agentury, ten si přečetl 2 dny nebo den dokonce před koncertem, co tam je za texty a zhrozil se, že to nemůžem koncertovat, že to nejde. Jaký tam byly třeba ty nejvíc problematický pasáže? Shadow, Shadow to bylo těžká, těžký ten prostě z nebe spad divný smrad, něco na prsou mě pálí, jo, a tak dál. Ty šnečci, že jo, to bylo taky, nebo Pán v létech, to taky byla sranda. 50letý chlap chodí s 20letou. No, tak jsme takový měli pozorovací talenty na to. A o ním se to nelíbilo. Takže se zrušily přehrávky. Jenomže už tam byl Tuma na jetej, že byl pozvaný a spousta dalších tady z Prahy. No a aby si neudělal ostudu, tak řekl dobře, nenajedou, mělo to být v Novém Boru, v divadle, nenajedou tam studenti, bude to prázdný divadlo a tam v prostředku tam byly prostě jenom stoly a tam se dělala asi 20členná porota posuzovat, co budeme hrát. Zahrali jsme to, jediný Tuma se nás zastal, ještě s někým, že to není takový jako pokrokovej, že to není nic proti ničemu, nic proti režimu a prostě, že to můžeme hrát. Nicméně neprošli jsme, že to je zakázaný pořád a basta. Jenomže my jsme tady hrát nechtěli. Za týden vedle byl v České Lípě koncert a tam přišel Estébák. S kazeťákem a ten koncert natočil, my hráli nový, že jo. Přišel a tak, pane řediteli, takhle to ty vaši válej. No, to byl zákaz, že jo. A já jsem v té době napsal právě Slep Funky, první tu školu, protože jsem měl takový přetlak. Zaprvé nevěděl jsem, jak uživit děti, protože jsem fakt jako chtěl hrát za každou cenu. A ten náš stát to fakt neumožňoval, aby vůbec to bylo problematický, jako ta rocková muzika. My jsme byli rebelové a těžko jsme se prostě živili. Smáli jsme se s tím, s Karločkem, jsme byli na koncert a on mi říká, máš nějaký peníze? A já jemu říkám, jo, máš nějaký peníze? A on mi povídá, no, mám 6 korun ve flaškách, je to vzadu v kufru. Co sranda. No ale v pohodě, jak jsme to nějak přežili. A v té době jsem fakt hodně cvičil. Hodně. Ale cvičím pořád. Jenom jde o to, že vím, že ta technika může být lepší. A není to jenom o technice. Tam nejde o tu techniku jako takovou. Tam jde o ten přenos myšlenek. Ukážu to následovně. Sorry. Ty
Jo, nebo to si to... Nemám, nejsem rozespívaný a ještě navíc furt chlám. Tak jde o to, aby to, co si tady v Kebuli člověk vymyslí, aby to tam dal, aby si zaspíval. A váš hlas je potom jako nástroj. Čistý kvarty, furt, jo? Takže tam se dostáváme k tomu, že to cvičení má vlastně dokázat propojit vás jako muzikanta s tím nástrojem, co nejvíc. Aby, ani to nemusím zpívat, abych... Že s tím mohu dělat, co prostě potřebuju. Jo? Takže to cvičení je o tom, propojit se co nejvíc s tím nástrojem. Protože tam je několik činitelů, co z vás dělá toho hráče. Za prvé, vnitřní inspirace, vnitřní muzikant. Za druhý, technika. Za třetí, princip toho nástroje. Jak funguje po poutonech. Když tomu přičtete noty, to je další věc, a improvizace, to znamená vedení jako vůbec myšlenka. A smysl pro rytmus. A to se všechno musí mezi sebou propojit v té hlavě. Do té doby to budou oddělené záležitosti, které nemají přemostění. Takže nezaberou. Jo? A já jsem si pamatuju, že jsem se učil, hodně dlouho jsem se učil s metronomem hrát. Hrál jsem s metronomem 4 roky, 8 hodin denně. To byla paráda. Že už jsem nemohl ani nahrávky poslouchat, protože jsem věděl, že jo, to je 95. Jo, a tady ten šmajdnul. A dneska slyším Kinga, jak pajdá, jo, jak je od bubeníka. Tenkrát jsem to neslyšel. Tenkrát jsem si říkal, ty hrajou dohromady. No nehrajou. Jsou to tak jenom lidi. Prostě každý jsme jenom člověk. Já taky občas nemám den. A jde ale o to, že když vezmu metronom, jo, můžu poprosit, máš tam metronom nějaké vevnitř? Já právě mám taky pobylu. Prostě umět s tím metronomem být jako kamarád, že to je spoluhráč. Co to je za tento? Tohle? Hele, dneska už ten vohna takový nemám. 85. Je to 85. Ty si děláš srandu. Ano, je to 85. Ne, ne. Není. Ale počkej, to jsou čtvrtky, ne, to je... 90, ano, tak už ten úřad takový není. A, dobře, můžeš tam dát mikrofon k tomu? To je ono. A improvizace. Mám muzikanta, který mě nebude poslouchat. Jsem tady já a potřebuji rozvíjet svého vnitřního hudebníka. Tak se budu snažit to nějak zahrát. Improvizat. A furt sedět v tom groovu. Furt improvizu. Zůstat si v tom. Děkuju. No. Preferuješ cvičit furt třeba s metronomem jako na ty čtvrtky, měnit různý tempa a zkoušet si jako žánrové jiný, nebo jsi takový, nebo
některý, jo, znám pianisty, Matěj Benko třeba, tak ten cvičí, že je rád, když mu ten metronom klepne tak jednou za 14 dnů a on jako vlastně v tom furt zůstane a nejlépe je to tak jako 16 v 27. taktu v 5-8 tempu, jako, nebo taktu, jo. Tak to nemám. Jo, prostě 14 dnů čeká, jo, jsem dobře, dobrý, a zase počká 14 dnů, než mu přijede zase ten metronom. Takhle jsem to až neskoušel, ale je pravda, že se mi často stává, třeba zapomenu metronom a nahrávám a je tam, jsou tam dva, čtyři takty pauzy. No a nastoupím na první po čtyřech taktech pauzy. To by mělo být. Ale jsme prostě omylní, ty uši ve věci feelingu a vůbec čeho, může se to hejbat. Ale takhle to nemám. Mám čtvrtky rád, protože jsou tam polyrytmy. Ty čtvrtky mě umožňují pohybovat se svobodně. To znamená, že nemám ani v tom metronomu první dobu v taktu. Mám jenom takovýhle jednolitý čtvrtky. To mě úplně stačí. Ani si nedávám šestnáctiny. Samozřejmě dá se to, ale je dobrý umět se v těch čtvrtkách hýbat. Pěkně. Jo. No, takže takhle. Náš čas tady toho povídání se bohužel už trošku začíná nachylovat. Tak navrhuji, co kdyby si vzal teďka tu krásnou Signature 6, aby jsme se podívali i na ní. A zatímco, než to tam přepojíte, tak já ti položím další otázku, která mě hrozně zajímá. O tobě se vypráví, a už jsme se trošku dotkli tady toho myšlenkového a taky o toho vnitřního. Děkuju. Že máš zálibu ve východních náboženstvích nebo východních myšlenkových proudech a tak. Tak mě zajímá, co je na tom pravdy a případně, jak tě to jako inspiruje právě, nebo jak se to vrací u tebe v té muzice. No, já jsem právě přemýšlel, jestli o tom tady povídat nebo ne, protože muzika je analogie s metafyzikou. A čím víc učím, tak tím víc to vidím i na sobě. Stačí, že ke mně přijde žák a přijde tímto stylem. Mám úplně starý struny, jo, nevyměněný, takže ta basa hraje úplně tečíleně. Ale přijde na hodinu a udělá tohleto. A říkám, tak co, jak se máš? Mám se dobře, je to všechno v pohodě. Tak pojď, tak zahraj něco, jasně. A říkám, počkej. No, máš se dobře, tak mi zahraj rovnej tón, zahraj mi, jak se cítíš. No, já jsem úplně v pohodě. Říkám, jo, dobře, no tak jo, tak jsi v pohodě. Hele, a nešlo by to bez toho vybrat a nechceš mi zahrát úplně rovnej tón. Zahraj tohleto. Jasně, to je v pohodě. Jo, takže... To říkal i Billy Cobham, a ten to říkal u těch bicí, ten říká, bouchni do toho bubnu, já ti řeknu, jak se máš. Jasně, to je ono. No, jde o to. Jako já jsem nechtěl o tom úplně mluvit, jo, protože mě se to teď vymstilo za poslední dobu. A protože na konzervatoři samozřejmě, jak jsem učil první rok, když jsem tam nastoupil, tak na těch studentech jsem se na ně podíval a prostě vidím, co se děje. Že jo. A samozřejmě vidím to i u sebe, akorát, že když člověk je zaskočený emocí, tak je atakovaný natolik, že ne vždycky si uvědomí, že tady jsem já, tady je něco, co se mě netýká. My muzikanti, jak jsme emotivní, tak se pohybujeme na kyvadle. Doprava, doleva. A neumíme se bodnout nahoru do toho bodu, kde to kyvadlo je uložený a pozorovat se, jak se dole pěkně houpem a vůbec nás to nezajímá. Zajímá mě propojení sám se sebou. A to propojení může vést přes různé cesty. Ale první, co se musí udělat, je umět kontrolovat své myšlenky. Jo? I když je člověk úplně totálně naštvaný a našrot, tak dokázat zvládnout prostě ty své emoce. Jo? Takhle. Tak to je, jestli to stačí, no to souvisí strašně moc ze vším. Jo? To... Určitě bychom se o tom dokázali povídat dlouhou dobu ještě. Mně se líbí, že jsi taky nastínil ještě jednu věc, že člověk většinou neví, co chce a ty si vlastně třeba skrze tenhle ten nástroj zjistil, co chceš a co potřebuješ a to je zhmotněný tady v baskytaře. Ano. A ty už jsi o ní povídal moc krát, nebo já jsem viděl už i několik videí a i na nějakých workshopech. Tohle jsem si nikdy nevšiml. Proč to tam máš? Richard má poslední pražec, má snížený níž, ale ne na C struně. A tam je to ještě jakoby podvybraný. Takže... Je to na C struně, proto bych měl rozsah. Plnej. Musím zvyknout na tu basu teď, protože je jiná. Já se s ní zase tak jenom... Oni ke mně mluví, ty baskytary, to má... Romeo má jméno, má svůj ducha Julinka, taky všechny basy mám pojmenovaný.
A... To je mimochodem vlastně jedna podotázka, na kterou jsem se chtěl taky zeptat. Proč se je pojmenoval Romeo a Julie, když s nima to nedopadlo úplně nejlíp? Tak jestli, jaký tam je ten vztah? Oni mají k sobě takový zvláštní vztah. Oni jsou ne jako milenci, já mám jako bratr se sestrou. Jo? A bratr se sestrou spolu nemůžou mít žádný vztah jiný než sourozenecký. Takže tam odpadá to, co měl opravdu Romeo s Julií jako milenci. A přesto všechno to mezi nimi jiskří taky. Jako. A ten sourozenecký vztah mě vyhovoval. A oni jsou ty basy úplně stejný, jako mají jinou barvu, jiný dřeva. A tak mi to přišlo k sobě, že to Romeo a Julie k tomu patří, že jsem o tom nějak nepřemýšlel. Jo. A jo, samozřejmě mezi nima to jiskří tím, že hrajou na Romea a Julinka sedí v koutě, tak je nasraná s proměnutím, že jo, já to cítím. A opačně. Klasická ženská. Julinka dneska nebude sedět v koutě, než Julinka nebude. Je tohle Julinka? Julinka, ano, Julinka nebude sedět v koutě a vždycky mi to dá sežrat, když vezmu do ruky, tak ona mi některé polohy třeba nechce dát, jo, že vlastně já hraju. Je to velmi blízký vlastně, když... Aha, už to začínáme chápat. Některý polohy jsou háj, prostě musím si ale počkat, to je nejlepší, ale než to je, se zahřeje. To je fakt nejlepší jsou nástrojová metafora, jakou jsem do životě slyšel. Někdo napsal takovou karikaturu, nakreslil, kde je Julie pověšená na hřebíka, vedle je pohádka, ta barevná čtyřka, kterou jsem poprvé užíval v krucipisku. Julinka si stěžuje, a já už jsem se s tím Richardem neštrychl ani nepamatuju, jako, takže prostě, no a jakože furt hrou na Romea. No, já bych se jenom vrátil k tomuhle tomu. Já jsem dřív dělal firmního hráče Yamahy a chtěl jsem širší krk. Tak mi Lojza Krajíček tenkrát postavil takovouhle basu, začal jsem spolu spolupracovat. Pak jsem začal hrát toho Wootna a napadla mi jedna věc, protože Viktor hraje sám taky, že jo, s tím basistou. Ale když by se vedle něj postavil Glenn Proudfoot z výběru, tak ho zvukem smázne do trenírek, že jo. Co bude dělat potom, jako když je zvyklý na ty svý jazzy, v dynamice, která je mňunka. No já jsem si pak říkal, já potřebuju ten tón mít nahoru pevnej. Aha, já se tě omlouvám, chlapče. Musím na to velmi opatrně. A tak jsem si to tady vybral. Jo, a vlastně mi to umožňuje. Vrátit se nahoru ve stejné dynamice. Takže třeba jedno z mých cvičení potom bylo takový, že jsem hrál osminy klasickým stepem a pak jsem přišel na double slap. A nesměl jsem slyšet moc velký rozdíl. Samozřejmě vždycky nějaký bude, jo, ale zkusil jsem to úplně eliminovat. Což je sice hezký, a teď, co jsem točil videoškolu nějakou ještě bez obrazu, jsem si to předtočil normálně, tak já si to budu po sobě učit, nemám to v notách, tak jsem zvědavej, jak budu poslouchat, když mi ta figura zní furt stejně, jakou technikou jsem to vlastně hrál, jo. A já jsem prostě potřeboval, aby nahoru ty tóny byly stejně dynamický. A takže jsem si to vyfrezoval dolů a můžu tím pádem za tu strunu tím nechtem vzít víc. To pomůcka. Na Julince to mám taky vyfrezovaný. Mám to i na pohádce. A i na ještě na Artovi taky. Ten Artu to je ten, ta basa, jak mám na Stojanu a hru na to ty tapingy ve výběru na tom videu, tak ten je taky vybrakovaný. A to jsou všechno vlastně udělané věci, které já jsem nutně potřeboval, abych vlastně mohl, teď paradoxně vůbec necvičím, jo. Když chvilku se rozehrá, tak to prostě půjde zase jinak.
hudebnosti. Jo, takže pomaličku jsem si... Takže jsem si vlastně pomaličku tohleto, já jsem si to nechal udělat, abych vlastně měl to větší pohodlí pro tu hru. No. Mně napadla jedna věc, jo, když tady byl minulý měsíc nebo před dvěma měsícima Pavel Ryba, tak ten říkal, já jsem tu basu úplně jako z ní sundal barvu, jo, prostě tam musí být kontakt s tím dřevem. A já jsem po 14 dnech doma, co jsem koukal na tu nalakovanou basu, vzal šmirgl papír a dal se jí trošku zabrat, jo, tak už vidím, co budu dělat jako dneska večer, že budu brousit jako poslední pražec a tak jsem zvědavý, kdo přijde příště, jako, protože myslím, že z té basy nakonec nic nezbyde, až tady dokončíme celou tu sérii. My asi se budeme muset potkat ještě někdy jednou a navázat tady na to, ale jelikož vím, že na tebe budou čekat v tom divadle, tak já, jestli bych chtěl poprosit, zahraješ nám ještě nějaký masterpiece a zahraju jeden song dneska od Levelu, ale uvidím, jak to s tím hlasem půjde, rozespívaný. Je to Something About You, je to od Level 42. Jinak jsem ještě k tomu chtěl říct jednu věc, k tomu Putnovi. Protože King hraje ty koníčky, že jo. Garantý, to je úžasná deska. A on tam má třeba tohleto. Jo. Čili je to dřina, že jo. Tuhle ruka, když se s tím necvičí. No a tohleto umožňuje úplně parádní věci. A samozřejmě ten koncert Rock Palastu, ten začíná takhle. Samplem, který hraje, je naprogramovaný od kláves, jo. Jo, takže vlastně v podstatě mi to umožňuje tohleto hrát, no. Asi tak nějak. Já to dám... No, já mu dávám docela ťavku. Baterka, tak. Ty tam máš taky ovládací panel z Temelína, viď? No, žavý, dobře. No, hlavně asi 12 přepínačů. No, to je tam natý, to je natý druhý, tam je právě midi. Tam to necháme na příště. No, jenom jako, a tvůj gear, těšíme se asi. But making mistakes is a part of life's imperfections. Born out the years, is it so wrong to be human after all? Drawing to the stream of undefined illusion, those diamond dreams, they can disguise the truth that there is something about you, baby, so right. I wouldn't live without you, baby, tonight. If ever I loved was concealed, no one can say that we didn't feel a million things in the perfect dream of life. Gone, fragile but free, we remain tender together. If not so we laugh, it's not so wrong. We're only human after all.
changing years. They are through your confusion. All and you need to hear the sign that told the truth, that there is something about you, baby, so right. I wouldn't live without you, baby, tonight. Because there's something about you, baby, so right. I wouldn't live without you, baby, tonight. Yeah, yeah, yeah. Děkuju. Děkuju pěkně. Já jsem rád, že jste přišli. Jenom si říkám, že škoda, že nemáme víc času, protože určitě si myslím, že většinou mají lidi dotazy. Ale bohužel budu muset odjet. Ono taky, kdybychom tady byli o trošku díl, tak ty fanfáry, co hrály na začátku ve skladu, by začaly za chvíli hrát tady. Takže... No. Ale třeba se někde uvidíme na nějakém koncertě. Zase ještě a nebo v Rokopeře, nebo a bude čas promluvit. A nebo tady bude i čas. A nebo tady. Naplánujeme to i. Naplánujeme znovu. Ne do premiéry, nebo před premiéry. Jo, takže... naplánujeme to někdy jindy, kdy nebudu tak ulítaný. No přece jenom to přerušený vystoupení jako Rokopery, to by bylo, bolelo asi víc, než teda ta přerušená zkouška, že jo? To si už nemůžeme dovolit. Jo, mohli jsme to ještě dát takovou o dva dny. To už bychom do Rokopery neprodali ani jeden nástroj. Takže děkujeme vám moc, že jste přišli. Doufám, že teda to se vám, myslím, určitě líbil dnešní večer, protože Richard nám řekl spoustu zajímavých věcí, nejenom v ohraní, takže máte inspiraci na cvičení. Slyšeli jste, jde to i 16 hodin. Já tomu teda sice nevěřím, asi si to dvakrát doma musím ještě jako rozmyslet a napsat. A budeme se těšit, že nám zachováte přízeň a tohle video si budete moc pustit určitě ještě i na YouTube a příště se uvidíme s dalším naším hostem. Takže díky, že jste přišli. Richarde, děkujeme. A Richarde, já taky děkuji za pozvání, bylo to super, kluci. Děkuji vám, že jste přišli.